Ahoj, dnes si řekneme něco o pěti nejpodivnějších zvířatech na této planetě. Začneme rovnou z velika a vezmeme si tu největší, japonský pavoučí krab. Tyto kraby mohou měřit až neuvěřitelných 3,6 metrů a mohou se dožít až stovky let. Žijí v 200 až 300 metrů pod vodou, v dávných dobách žili dokonce i v džunglích. Dokážete si představit takového chuja běhat v džungli? Humus. Druhý zvíře je žralok šotek. Tento žralok je jediným druhem žraloka z čeledi hlavorohovitých. Za milion let se tento žralok vůbec nezměnil a proto je považován za živoucí fosíly. Dorůstá se maximální délky 3,85 metrů a váhy přes 160 kg. Vypadá pěkně nechutně, hlavně když zkousne. Když jsem viděl toto video, tak jsem si říkal, že to není možný, to může být nějaká počítačová animace. Není, to je realita. Fuck off, moře! Další zvíře je krab palmovitý. Je to největší suchozemský poustevnický krab a korýš. Obývá ostrovy jihovýchodní Asie, běžně se dorůstá 40 cm a rozpětí noh až 2 metry. Největší nalezený jedinec měřil 1 metr a vážil 17 kg. Po stromech šplhá obratně až do výšky 6 metrů. Je známý tím, že krade lesklé objekty. Takovej malej, částečně velký cikán. Akorát není hnědej. Humus, jako tuto, kdyby mi běhalo prostě po popelnici nebo někde před barákem, tak jako to by bylo fakt nechutný, abych na to nešach. Další zvíře je obří izopod, nebo to je víc zvířat. Je to téměř 20 druhů největších izopodů. Žijí ve studených a hlubokých vodách Atlantického a Pacifického oceánu. Jsou dlouhý mezi 19 až 36 cm a váží 1,7 kg. Někteří lidé je mají jako domácí mazlíčky. Nechápu, kdo to může mít jako domácího mazlíčka. Je to nechutný, úplně humus. Já se těhle těch havětí hrozně bojím, nebo prostě se jich hrozně štítím, je to nechutný. Nevím, připomíná mi to nějakého ozbrojeného cigana prostě, jo? A poslední zvíře je Drákulova ryba. Tato ryba byla objevena v pobřežních vodách Barmy. Vypadá hrozivě a má takové malé dva zoubky. Vlastně, nejde o zoubky, ale o zakřivené kosti, které pronikly ven. Našel jsem jenom tento jeden obrázek. Více jich teda na internetu nenašel tu ty ryby, teda dva, ale je to taková malá rybička, prostě není vůbec velká, jenom ten obrázek je makrofotka. Ty zuby vypadají teda pěkně hnusně, ale tu rybu jsem vůbec nikdy jako nenarazil, vůbec jako jsem o ní nikde nic nepřečet. Ty vole. Vůbec jsem se o ní nikde nic nedočet a našel jsem teda jenom tuto. Já teda doufám, že se vám toto video líbilo. A pokud chcete víc podobných videí, samozřejmě zanechte like. A chci vás jen upozornit, že na Kosmeceutika ten krémík proti jebákům je skladem a můžete si ho znova objednávat. Předtím nebyl skladem, protože jste ho vykoupili úplně nehorázně rychle asi. A teď už je skladem, takže můžete znova objednávat a v popisu máte odkaz na tu stránku a rovnou přímo na ten prostředek. Já se teda s váma loučím a pokud se ti video líbilo, nezapomeňte like a odběr. Čau. Jo.